Tak, co jste zjistil, chlapče? Hramová nyní pracuje v nevěstinci u Fikejzu. Sepsal jste s ní protokol? Sepsal. Tak to přečtěte. Mám ho přečíst tak, jak jsem ho zapsal. No samozřejmě, jak jinak byste to chtěl číst. A já to zapsal tak, jak to říkala. V pořádku, čtěte. Vyšetřující. Já jsem se v protokole označil jako vyšetřující. Vyšetřující. Jak se jmenujete? Já jsem myslel, že to vypadá tak policejně zeptat se jí nejdřív, jak se jmenuje. Když jsem to samozřejmě věděl. Jistě. Co vám odpověděla? Ty jsi nějaký zvědavej, hele. Cože? No jak to se mnou hovoříte, člověče? Ale ne, pane inspektore, to říkala ona. Mně. Nejdřív mi řekni, jak se jmenuješ ty. To taky říkala ona. Vyšetřující. Jindřich Hlaváček. Vyšetřovaná. Pojď blíž, Jindro, jestli pak už se holíš. Vyšetřující. Holím. Vyšetřovaná. Kolik pak je ti let, Jindro? Vyšetřující. 21. No výborně. Takže vaše personálie bychom už měli. Teď ještě, aby nám také něco řekla vyšetřovaná. Ano, vyšetřovaná. Co si to pořád píšeš, Mourku? Mourku? Vidím, Hlaváčku, že jste se velice rychle spřátelili. To bylo hned, pane inspektore. Ona je Vilma taková veselá. Veselá, říkáte. A co pak vám ještě říkala Vilma? Říkala, že jí utekl muž, že se mazal mastí na vlasy, že mu narostly a on odjel do San Franciska. No, konečně, to je ono. Doufám, že jste si to zapsal. Nezapsal, pane inspektore. Ona mi Vilma vzala tužku. Jo, ona vám vzala tužku. Hodila si ji do výstřihu. A co pak ještě říkala? Říkala, hledej šmudlo.